8. ročníku finále světové soutěže pro sluchově postižené dívky z celého světa Miss Deaf World 2008. Číslo 1, slečna Jelena. Centimetrů. 66, 90.
57. Jiří 169, 83, 63, 89. Jiří 168 cm. 93. Jiří 168 cm. Jiří 150 cm. Ceny a když jsme ty ohledy, kdo vlastně vyhrál, tak si ještě jednou pozveme pana šéfa, prezidenta soutěže, pana Josefa Hulíře. Dnes hrdinosila za Českou republiku Michal.